Kousne tě za to. Ty budeš takhle mučit. Tě. To víš, že jo? A jak bys chtěla usutík? To budeš mít holka na agility překážky. Si to bude bavit. Bude, víš? Pryč, protože jsi tím ošklivé. Jo, ty si chceš hrát s botou. Dej tu hračku. To má. Jo, tak, ne? Tu má hačka. No, nesvíte. Přesně tak. Oni se podělej sami. Jo, Gigi, to ani nestočí do písi. Nechce ho kejku. Kejstky to nebudou. Ty už skáčeš. Ondro. Ondro. No to je dobrý. A či to je, či to je? To je vítězka. Kde natočíme? Je za tebou. Utíká od tebe, protože máš tu hokejku. Bubli. Ondro, já tě varuju, že dostaneš na zadek. Nepředvádí. Kuk. Ondro. No, co ty malá? No. Tak, ale. Mami.